To bys tomu řekl. No, radši ní. Co řekneš? Víte si slovní nebo? Jo. Ahoj, jak se máš? Lepší. Jo, je to lepší. A co, už ti to sundali, to péro? Ještě ne, ale pojedu. Ne, ještě ne, pojedeš, kdy pojedeš? Už to říkáš 2 týdny. Cigáro mi dej. Protože jeho dýku, on tady jezdí na skateu a ty se díváš. Tady je vstup 20 korun, takže musíš dát cigaretu. Jemu. Co teda?